Je, ten je krásný. I zezadu je krásný, zatím jsme hodně Je to o mý mamince a tatínkovi, je to vlastně všechno pravda. Jenom jsme některé postavy slučovali s jinými, takže třeba v knížce existuje kočí pan Klička, který se s tím Edou zblíží, a tady ve filmu neexistuje. A jeho situace převzal ten nenáviděný vlk, což mě připadalo nemožný. On říkal, vlk neměl ani koně, ten měl jenom krávu. Nemůže Edu vzít na kozlíka, učit mu o pratě. A říkám, tati, to je ve filmu, je to nějak příběh. Tak to nebylo. Hlavně se nesmíš bát. To je častá začátečnická chyba. Abych vám řekl pravdu, jemu nebylo třeba moc vysvětlovat. Já jsem se s ním seznámil a samozřejmě jsem mu řekl, Lojciku, víš o tom, že hraješ mě, že to je moje dětství? A on říkal, to mi maminka říkala. No tak on je talentovaný, citlivý a je dobře vybraný. No to je jistota u toho filmu. Stává. Škoda. Jak to víš? Protože jsi se usmíval jako měsíc.